Čau párci, já jsem Oliver. Tohle je blb Lexa. Chychy. Tohle je Mesánka. Miluju chálec. A tohle je Ježek. Já rád lesy. Oláda Rejlii. Někdo je ve sklepě. Oliver s Lexou tancujou. Mezitím se Ježek snaží vysávat. A Mesánka nahoře honí nad jídlem. Moje jídlo. Pičo, tak co jim je? Co to sakra? Ježku, zaplatil si elektřinu? Jasně, že jo, ale já rád tmu z lesa. Teď jsem koukala na svíci a najednou Husí. nejde elektrika. Tak to už nemůžu a teda koukat na jídlo. Jenom koukat? Určitě jen koukat. Slyšíte to taky? Jde to asi ze sklepa, jdu se tam podívat. Hlavně opatrně. Je to tu jak v lese. Pane bože, pomoc, jsou tu nějaký zvířata, pomoc, To já jsou chci tam zpět do nějaký lesa. magoři, ať si to tam užije. Chychy. Můžeme mu dát svítící oběd. Nemyslíš náhodou baterku? To je jedno. Můžu prosím vystrašit Alexe? Proč by ne? Čum vole, takhle vypadá zrzavej Liliput. Brekekekekeke, brekekekekeke. Prosím, už ne. Nechci rušit, ale potřebuji tu baterku, nebo tu umřu. Počkat, posvítím si sirkama, ježiš, tady je nějaká zíbra a aslon. Budu s tebou až do smrti, nemusíš se mě ptát. Jen říkám, že to bude měsíc, maximálně 2. Já miluju to, jak se na mě usmíváš, vem si to pistolu. Tak je vyplynujem a bude to, No, ale oni jsou tak sjetí, že to nepomůže. tak se půjdem koukat alespoň na televizi, jo, ona vlastně nebude fungovat. Ale mám nápad, jak vyhnat fetky z doupěte. Povídej nápad. Poslouchám. Uděláme fake zprávy a já něco vymyslím. Hned jsem zpět dětci labilní. To jsem ukradl sousedovi. Teď si do toho vlezu a něco uvidíte. Sedněte si a koukejte. A ty sviť. Tak dnes jsme se spojili s prodejcem drog, který nám řekl, že bude prodávat o 99% levněji než jindy. Jediné pravidlo, jak to získat, je vylézt ze sklepa. Už vycházejí. Hustý. Už jsou venku, děkujeme, Olivere. Myslím, že jsou ještě tady, radši zhasnout. Tak a drogový prodejce se nachází na Palmovce vedle Komerční banky. A sakra, slyším, jak sem někdo jde. Ok. Hurá. A může přijít i skalená Betty a Bára. Sex,